Jeden z nejoblíbenějších parků v Praze letos slaví významné jubileum. Rýgráče, jak mu Pražané s láskou přezdívají, byly totiž veřejnosti zpřístupněny přesně před 120 lety a i dnes to tady žije. My se o to snažíme udržet a máme takovou zvláštnost, že vlastně kus tohohle rýgráku je soukromým vlastnictví a ten tu plochu tady provozuje park Rýgrovy sady a mají hodně velkou zásluhu na to, že sem ty lidi chodí. První návštěvníci spatřili Rýgrovy sady ještě s původními historickými usedlostmi a oplocenými zahradami. Až postupně se prostor pod taktovkou architekta Leopolda Baťka začal měnit v moderní městský park. Už při svém otevření v roce 1904 ale park lákal podobně jako dnes také na restauraci, která byla zřízená právě v jedné z původních usedlostí. Prostranství o rozloze 11 hektarů však nejnutnějšími modernizacemi prochází dodnes. My jsme začali vlastně u pomníku pana Rígra, respektive u Polské. Tam jsme udělali závlahy všude, udělali jsme tam různé palisády, upravili se cestní sítě, upravila se zeleň, vysadili se nové stromy, nové keře. Loni jsme dělali tu část, která je podél ulice Vozová a čeká nás poslední část a to je u Chopinovy ulice. Rýgrovy sady jsou jakýmsi zeleným centrem pražských vinohrad. Do sadů ve stylu anglického parku dnes chodí pejskaři, zamilovaní běžci i studenti. Neodmyslitelně k nim ale patří také jedna z nejvýznamnějších budov Sokola na světě. Trošičku nám dělá vrásky finanční krytí, protože tam by to chtělo mnoho peněz a myslím si, že by se na to měl podílet i stát, protože je to něco, čím bychom se opravdu mohli chlubit. Ten Sokol není nahraditelný, jo? To prostě je organizace, která má své historické kořeny. Je to něco, co dá těm nejmenším capartům základy pohybu do života. V rámci oslav 120 let od otevření Rýgrových sadů tak právě v jedné z místních hospůdek proběhl také živý podcast s názvem Přepište dějiny, který měl historii sadů, vinohrad, ale i významného politika, po němž je park pojmenován, připomenout. Součástí programu pak bylo i slavnostní odhalení repliky historického obrazu Bohumila Kubišty, promenáda v Rýgrových sadech z roku 1907. Kristýna Svobodová, Televize Praha.